Bonjour, ça va? Tedy Richard Gasperotti? Salam alaikum. Nani Marozana. Maroko. Maroko. Afrika, teplo, velký hory, Atlas Mountains, sníh, palmy. Super ježdění. Atlas Mountains je destinace pro freeridery jako stvořena. Nejsou tam žádný zákazy. Když se ti líbí určitý spot, jdeš na něj a uděláš si svoje věci. Maroko je úžasný tím, že vlastně se krajina strašně rychle mění. Po 50 kilometrech jste vlastně úplně v jiný lokaci z úplně jiného světa dílu. Viděli jsme destinace jako jsou Red Rocks nebo polopouště, šotolinové stezky, single tracky. Během jedné chvilky jsme v podstatě projeli celý svět. Měli jsme obrovský štěstí v tom, že jsme našli spoty, které se nám líbily, fantasticky se na nich jezdilo, počasí nám přálo, svítilo sluníčko. Až na poryv větru, ale pojďme hezky od začátku. Tak to jdi do prdele. Maroko je super parádní destinace pro nás Evropany, protože je to vlastně kousek. Je tam záruka, super počasí zrovna v tomhle období jara, kdy je to úžasný pro kameramany i fotografy. Pro mě to byla už 9. cesta díky vlastně organizování všech bikeových kempů, tripů, natáčení přímo v organizaci s Pierre-Alainem, který je jeden z nejspolehlivějších kontaktů na území Maroka. Pierre obstarával tady v Maroku dokonce natáčení pro Disorder a Rome, takže přesně věděl, co po něm budeme požadovat. Čeho jsme byli nejvíc překvapený, tak to je život ve vesnicích, který nám připomínal středověk. Lidi tady žijou bez elektriky, bez jakýchkoliv možností se dostat do civilizace. Neopouštějí vesnici za celý život, jenom se starají o to, aby měli co jíst. Pro místní děcka jsme byli taková jako velká atrakce, když se běhla párkrát i celá vesnice, aby nám fandili. Za celou dobu natáčení jsme se nesetkali s žádnou vyloženě nepříjemnou situací. Lidi byli pohostinní, přátelský a rozhodně nám fandili. Jedna z věcí, která nás mile překvapila, jsou Red Rocks, se kterýma lidi musí jezdit až do Ameriky a tady je máme jak na talíři. Objevili jsme úžasný monument Red Rocks, kde jsme strávili jeden den natáčení. Bylo to úžasný v tom, že to hrálo barvama, strašně se to měnilo, bylo hezký, že mezi tím rostly palmy, byly tam jezírka, krásný výhled na zasněžený hory Atlasu, začalo lehce foukat a... No je to prostě v prdeli, no, takže já jsem na tomhle jídle tě 100% skončil. Teď doufejme, že to nebude ty vole něco vážného, jako na operaci nebo něco takového, když druhý kotník už jsem zlámaný, se šroubovaný měl. A mám z toho stejný pocit, bohužel. A chceš prášek nebo Red Bull? Mám si Red Bull, to vole spíš. S práškem. Potom, co se Richard zranil a musel opustit Maroko,
jsme se začali pěkně nudit. V Marrakeši jsme strávili bezmála 3 dny oddechu a relaxace, což nám pomohlo nabrat nový síly a vydat se směr Tyška Pás. Tyška Pás je místo, kde se natáčely velký filmy. Jsou tady místa, kde jsou hodně prudký svahy, což mě osobně sedí, mám to rád. A mě osobně tohle místo připadalo fantastický, proježdění jak stvořený. Jestli někdo někdy přemýšlí nad tím vyrazit na kolo do zajímavého místa, tak rozhodně tady to je horký tip. Přesně tak, souhlasím. Věřím tomu, že tohle to nebyla moje poslední cesta, protože pokud se vás ty hory jednou chytnou, tak si vás táhnou zpátky. Není cesta zpět.